Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Česká klasika Chudinku soudkyni okresního soudu Plzeň Jich, Drhomíru Regnerovou, čeká v nejbližší době opět kárné řízení za další justiční přešlap. Mimochodem, ta baba dělá trestňáky. Je to během posledních dvou let už po čtvrté, kdy se jejím pochybením bude zabývat nejvyšší správní soud v Brně, nehledě na, jemně řečeno, chybná rozhodnutí při vazebních zasedáních. Naposledy byla v kárném řízení potrestána na sklonku loňského roku 15% srážkou splatu po dobu jednoho roku za rozhodnutí, kterým byl jeden muž několik měsíců nezákonně umístěn v psychiatrické léčebně. Tentokrát měla Regnerová podle zjištění práva přimět soudní zapisovatelku, aby sfalšovala protokol z jednání o prodloužení ústavní ochranné léčby. Původně totiž rozhodla jako samosoudkyně, což je v rozporu se zákonem. Je to skvělé. Sfalšování protokolů, soudních protokolů, je nazýváno přešlapem. Mám tu doporučení, až někdo z vás prochlastá papíry a nedej bože chytí ho jak řídí, tak může tvrdit, že došlo k pochybení a že těch 15% srážky z platu na rok bez reptání přijímá. A až to bude po čtvrté, takže těch 30% taky unese. Pokud máte stejný plat jako ona a její soukmenovci, tak i přes příkoří, které jí i vám bude učiněno, tak to furt bude nějakých 60 tisíc. Dovedete si představit, co by se dělo, kdyby Mašinfíra čtyřikrát nezastavil na červenou a věl na obsazenou kolej? Kolikrát se asi může splést řidič tramvaje, pilot letadla či svářeč plynového potrubí? Kontrolní otázka. Jsme právní stát? Nikoliv. Jsme právnický stát. Pak se divte, že vraždy se soudí tak dlouho, až jsou promlčeny, lidi si musí zaplatit čtyřikrát za postavené domy a nakonec jim je stejně seberou. A co je k divení na tom, že po takovém příkladu jezdí feťáci s šesti i vícenásobným zákazem řízení, recidiva roste a lidi si z zákonů dělají šouvky. A k tomu si připočtěte nějaké drobnosti. Pokus o vraždu, šest let soudů. Osvobození a požadavek na 45 milionů očkodnění. A nebo další taková prkotina. Zneužití pravomoci úřední osoby, sedm let soudů, osvobození a požadavek na dokonce 200 milionů očkodného. A kdo ví, kolik je takových soudních křiváren, o kterých se ani nedozvíme? Myslím, že vyčíslení by nám vyrazilo dech silněji než koronavir. A kdo to zaplatí? No přece my, my blbci občané, daňoví poplatníci. Ale budiš nám utěchou, že mnoha z těch, kteří v této zemi pobývají, se to netýká, neb do systému nikdy nic nevložili a jak to tak vypadá, ani nevloží. Někde ve světě taková ramena spravedlnosti oslovují vaše ctihodnosti. Tohle říci u nás, tak musí ti, kteří takové oslovení uslyší, puknout smíchy. Jo, jo. Vytvořili jsme si sektu nepostižitelných nad lidí. Soudci rozhodují sami o sobě, soudí sami sebe. Kdo to má, že? Vůbec bych se nedivil tomu, že když ta paní vstupovala do systému soudní mašinérie, tak na personálním, na ministerstvu spravedlnosti, předložila diplom RSDR a kdo si fundovaný vykřikl JUDR a šup s ní do taláru. Prostě česká klasika. To je přece v rozvojových zemích běžné. O banánových ani nemluvě. Čili vše je v normálu, neděje se nic nepřirozeného. Takže přátelé, až půjdete k volbám, tak nezapomeňte na to, kdo chce prosadit hmotnou a trestní zodpovědnost jak politiků, tak soudců. A také nezapomeňte na to, proč to zatím nejde prosadit, kdože tomu brání. A klidně si mě kritizujte.